Ahoj, Julo. Snad tě bude dobře slyšet. No, snad jo. No. Takže je to úplně jednoduchý, jo. Tady v cajku vlastně, když máš kameru, zašipený tlačítkem, tady jsou filtry, doufám, to všechno vidět, jo. Já už tady ten, to škálování prostě mám, jo, ale v klidu to zhodím. Jo. A měl bych to takhle, jo. Už bych to prostě měl venku z té kamery, vidíš to? No, to samé, co ty. Takže jednoduše, tady si dáš zase filtry, dáš si tady to plusko, to jsou zvukové filtry, to jsou video filtry. Tady si plusko, tady si najdeš oříznutí, ale ne, to není ona, počkej, kde to bylo. Ostře, kurva, ty to tam bylo. Ty je oštávování a poměr stran, tady to dole. Doufám, že máš stejnou verzi, teda aspoň nějaký, aspoň byl aspoň nějaký update do toho OBS, nebo v tom druhém nemět to dělá. A tady se máš rozlišení a já myslím, že ty máš ten rámeč 16:9, jo. 16:9, tady si dáš, ať se ti to stáhne zpátky, protože jinak by byl tak úplně roztažený jak žába. Jo, a tady dáš to má zavřít. A je to tam zpátky, jak to bylo, jenom si pak klapneš vlastně do toho. Klapneš do toho. A dostaneš to podle toho, jak potřebuješ, jo, že je to v klidu. A to bylo to asi všechno, hele. Jak dlouho to trvalo? Minutu 20, jo. Poradci, jo. Tak jo, doufám, že to aspoň na tebe budu umístit nebo něco. Je to, já jsem to dělal jednoduše, jo, jako jestli to nic neuvíš nebo něco. Mohl bych to potom prohnat jakoby nějakým editorem a zkusit tam zvýraznit ty části, které potřebuješ. A já myslím, že to bude vidět, a myslím, že to bude vidět dobře, jo. Když ještě něco, když zase něco nebudeš vidět, hele, v pohodě se obrátím, žádný problém.